Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Pokud mě paměť neklame, tak by tohle mělo být 89. video, které natáčím z webu kdetosakra.cz. Včera jsme tady měli souboj nebo přátelské utkání s Lukášem a Májou, dneska už ale jedu opět sólově. Takže, co pak to tady máme? Centrum města, no, to jsem teda hodně zafandil. Centrum obce očekávám někde tady. A místo centra jsem dojel ke kontejnerům. Když Lukáš, pravda, říká, že tohle je hlavní A. Kde jsou kontejnery, tam většinou bývá centrum, ale tohle vypadá pěkně. Mimochodem Lukáše s Májou zdravím. Pravidelné diváky a kamarády, kteří taky hrají, kde to sakra. Zpátky. Byla žebrota nebo něco takového. Šup. No jo, žebrota. Cestující. Ježišmar. Škoda, že to nejde... No. Chtěl jsem říct, škoda, že to nejde přečíst, ale to bude možná tak třeskutě vtipné, že možná nakonec dobře, že to nejde přečíst. Mirošov? Ten je u Jihlavy. Kostel svatého Josefa. Tady je voda. Jestli má poslední dům číslo 26. 26. No jo. Tak jsme kousek od Jihlavy. Mirošov, okres Jihlava. Samozřejmě Mirošovů může být v České republice víc. Ale tenhle ten mi naskočil samozřejmě logicky jako první. 163 obyvatel, tak jsem rád, že jsme se v prvním kole podívali nejenom do mého rodného kraje, jakožto kraje jako Vysočinu, ale i do mého rodného okresu, tedy na Jihlavsko. A nejenom rodného, ale já tady celý život spokojeně žiju. A tady bude hlavní. To asi nebude... No tak to. Ani omylem. Ne, no tak bohužel. Obec se dozvíme tady. Hlavečník. No, tak to opravdu nevím. Hlavečník. Jo, my budeme na hlavní. Opravy lodí. Torohlavečník. Opravy lodí. Ty jo. Uzeniny. Tak necháte si opravit loď a během té doby si nakoupíte klobásy. Točený salám, nebo co ještě se tam může prodávat, nějaké salámy. A pozor, vtipy stranou. Středočeský kraj, okres, Kolín. A tohle je Pardubický kraj, okres Pardubice. Aha. Takže to bychom měli jít někam sem. Pravděpodobně budeme u Labe, nebo Cidliny. Hlavečník. A my teda vyjíždíme do Pardubického kraje. To znamená, že asi jedeme tady tudy. Tady byla asi ta odbočka. Každopádně já se asi vrátím k obecnímu úřadu. Ne, přiznám se, že nevím. Chtěl jsem to navléct, jakože tuším, kde jsme, ale ukázalo se, že opravdu nevím, takže nebudu si hrát na borce a vrátím se normálně. Normálně do obce na férovku. Tak.
Ještě jestli náhodou, ne, to nebude. Je to ono nebo není? Tohle je Y, křižovatka, což tahle není. Jestli já nejsem tady. A tohle by byla základní škola. Já jsem se vydal asi tímhle směrem. Jo. No. To je dobrá otázka. Já se asi vydám sem. Tady je autobusová zastávka a obecní úřad, hostinec. Jsou v Hlavečníku, je tady ještě zastávka. Jestli já nejedu tudy. Jejdamane, jejdamane. Tady nám to zatáčí. Ale to tomuhle neodpovídá. To odpovídá tomuhle. Tady je ten hostinec. Restaurace u Václava. Bernard, no. Já to asi risknu. To by tak odpovídalo. Je to tam. Hlavečník, okres Pardubice. Tak, tohle mi trvalo trošičku díl. Nebo déle, pokud chcete. Ale bylo to hlavně kvůli tomu, že jsem se v té obci nějak nedokázal pořád zorientovat správně. Tak, jsme na hlavní. OK. Nějak divně to se mnou hodilo. Hlavní vede rovně. A tady jsou cedule. Žebrák, točník. Ježišmarja. No, takže to jsme někde... Někde tady. Nebo to bude spíš tady na té straně. Žebrák, tady, točník. A co je blíž? Blíž je točník. Takže Bzová nebo Březová. A jelikož to odbočuje, tak si myslím, že to bude Bzová. Je tady restaurace Bezovka na druhé straně? Není. I když vlastně já jsem k té křižovatce ještě nedošel. Nebo nedojel. A tohle by mohla být restaurace. Bezovka. Je to tady. Tak, sem, tady, 30 metrů, to se schválně podívám, 30 metrů už je taková odchylka, jo takhle, aha, no. Tak to jsem asi kliknul trošku špatně. Špatně jsem se zorientoval. No a nepřišlo mi to teda. Každopádně, čtvrté kolo. Kraslická. Ojojojojojojoj. Rotava. Výroba železa v Rotavě. Rotas, strojírny.
Kraslická. No, tak to teda. Sokolov Kraslice. Nejdek. Takže Sokolov 23, ten je daleko, ale Nejdek je tady, Sokolov tady. Kraslice, ty jsou tady. Do těch je to 8, Rotava. A byli jsme u řeky a na ulici Kraslická. Nejdecká, Příbramská, Kraslická. To bylo tady? Ne, tady, ale možná jo. Ty jo. A to bude ono. Jsou tady zastávky? Ale jo, tohle se dá považovat za zastávku. Takže asi jo. Dám to na řeku. Je to tam. Rotava, okres Sokolov. Tak tohle jsem teda, přiznám se, taky neznal. Byť teda ta ulice Kraslická mě nasměrovala někam do té lokality, ale hledat jsem si to tam neodvážil. Takže po 12 minutách vzhůru do posledního kola a přímo přede mnou je cedule. To je paráda. Merklín Vřeskovice. Nebo Vřeskovice. Merklín Ježovi. Jo. Mám pocit, že jsem tady už někdy byl. Ten Merklín mi přijde povědomí. Já se vydám ne, nic tam nebylo. Merklín. Tyjo, nejsou to západní Čechy někde? Merklín. Obec se jmenuje Křenice. No, tak tady asi pěstovali křen. Pravděpodobně. Merklín. Cedule. Chudenice Přetín. Asi pojedeme na Chutěnice. Chudenice, nebo jak se to jmenuje? Asi Chudenice. To bude na Křenice, jasně. A něco trošku většího byste tam neměli? Směrovku třeba někam, co? Nějakou silnici, třeba první třídu. Aj, tohle jsem nechtěl. Blížíme se k lesu, což není nikdy dobré znamení. Protože v lesích bývají ty odbočky jenom málo kdy. Neříkám, že tam nejsou, to rozhodně ne. Ale spíš se s nimi člověk setká někde v otevřené krajině. Naštěstí ten les nebyl dlouhý. A tohle je Bíšov. Bíšov.
Tak to byla krátká návštěva v Bíšově. No, zase se podezřele blížíme k lesu. Ale naštěstí jenom na okraj. Krajina je zvlněná. Nejsou to hory. A nejsou to ani nížiny. Takový ten zlatý střed. Taková vrchovina to bude. Těch je samozřejmě v České republice hodně. Ale ta českomoravská si myslím, že to asi nebude. Protože že bych neznal tolik názvů Chudenice. Že bych neznal tolik názvů obcí z Vysočiny. Lučice, Švihov. Ježíš Maria, Švihov. To bude zase... To nebude ten Švihov na Sázavě. To bude opravdu něco... Něco v těch západních Čechách. 184. Já se schválně podívám, jestli tady někde v téhleté lokalitě 186. To nezačíná úplně špatně. 187. 182. 186. 181. Musím až na tuhle úroveň, no, zoomu. 184 hledám. 174, 188. To už utíká nízko. 187. 184. Švihov. Chudenice. Tak. Do Lučic rovně. Teda pardon. Jo, do Lučic rovně. A my jsme přijeli od Bíšova. Křenice tady. Uf. Tak. A budeme u nějakého památného stromu. U Mariánského domu. Tady bývalá Sokolovna. Tady bude orientačních bodů. Bude asi ta Sokolovna pravděpodobně. Jo. Ještě, že je tady bývalá. To bych nepoznal. Tak, tohle bude asi ten Mariánský dům. Ano. Tady je ta cestička, která vede za ním. To je tohle. Křížek, ten tady taky je. To si myslím, že asi není o čem spekulovat. Je to tam Křenice, okres Klatovy, Plzeňský kraj. 204 obyvatel. Tak. 89. hra je za mnou. Podíval jsem se hodně na západ Čech, prakticky 3 kola. No i když pravda tohleto. Je to ještě ten žebrák? Ne, to už je středočeský, ta Bzová, okres Beroun. No ale každopádně pěkné hry. Dostali jsme se blízko Jihlavy, z čehož mám radost hned v prvním kole. Dobře, video má nějakých 18,5 minuty, což je ideální délka. Ani moc krátké, ani moc dlouhé, takže doufám, že vás to příliš nenudilo. A pokud vás to dokonce i bavilo, tak budu rád, když dáte videu palec nahoru. No a pokud jste to ještě neudělali, tak se můžete, samozřejmě nemusíte, ale můžete, pokud sami uznáte za vhodné, přihlásit k odběru. Mně to dá zpětnou vazbu, že o tahle videa stojíte a vy tím získáte to, že se dozvíte o každém nově natočeném videu. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a pozvat vás opět zítra v 8 hodin večer k dalšímu videu. Mějte se hezky a zase ahoj.